my doufáme, že se nám podaří vás naladit na tu správnou předvánoční notu. No a při pohledu do programu určitě vidíte, že co se týče úředního menu, tak jsme pro vás určili poměrně tradiční menu, protože barokní hudba, zvlášť ta Antonia Vivaldiho, podle mě nějak k tomu předvánočnímu času patří. A my jsme si pro vás dneska přichystali dva koncerty a já jsem velmi ráda, že mé pozvání přijali přátelé a kolegové z Brněnské knizovatky Štěpána Magdala a Krakovi a jejich dvě dcery, s kterými společně provedeme nebo koncert pro čtyři housle a potom také koncert pro housle a violončelo. Jako první dneska zazní orchestrální skladba, a to Eštoho a Fuga. Fuga se říká, že je to královská hudební forma. Je to vlastně ten největší rozhovor mezi nástroji, který může být, protože ty první housle představí téma, které se postupně prolíná všemi skupinami a proti němu jde protihlas a vzájemně na sebe reagují a je to někdy potíže. A na závěr jsme si pro vás připravili, aby to bylo kompletní, tak jako zákusek. Máme pro vás výběr z moravských a českých kol. Já doufám, že se vám bude až velmi.
Thank you.